13. cvičení je Fundamentals Desensitizing, neboli základy znecitlivění koně. Základy toho, aby se ten kůň nebál být ve vaší přítomnosti, ať si kolem něho vymyslíte cokoliv a děláte kolem něho jakoukoliv činnost. Chcete, aby ten kůň byl přesně tak, jak je teďka doli. V klidu stál, s hlavičkou dolů, měl uvolněnou jednou zadní nohu, dva známky relaxu, mrká, je v pohodě, neděsí se ničeho, prostě je ten kůň v pohodě, je vyrovnaný psychicky. Takže ať kolem toho koně dělám cokoliv, ať kolem něho tancuju, poskakuju, ať ho plácám, ať se dotknu ve slabinách, břicha, zadní nohy, ze zadu, ať ho pohladím kdekoliv, nesmí se toho bát, nesmí být ten kůň přecitlivělý, proto se dělá desensitizing. Cokoliv si vedl kolem toho koně vymyslím, musí to brát, že to je pobídka k tomu, aby byl v pohodě, vyrovnaný, nelekal se a byl v klidu. Použiju mrkvovou hůlku, helicopter exercise, ze zadu, z druhé strany, kolem hlavy, na druhou stranu. Dívejte se, jak se doli chová. To je absolutně submisivní známka od toho koně, že je v pohodě, neřeší to, je úplně v pohodě, sníží si hlavu a krk, přestoupne si, dá si druhou nohu do relaxu, je úplně v klidu. Další je, pokud jsou koně hodně citliví na uši, na celkově, na hlavu, na oči, na nos, musí brát to, že kdekoliv se ho dotknu toho koně, tak se musí nechat dotknout, musí mi ukázat zuby, musí se, jednoduše řečeno, pokud toho koně budu potřebovat ošetřit, budu schopný ho ošetřit, budu schopný mu ušetřit uši, budu schopný se mu do těch uší podívat, budu schopný mu dát jakýkoliv přípravek, kapky, mastičku do oka, protože se ten kůň se nechá ošetřit. Jednoduše řečeno, toho koně musíte mít ošahaného. Pokud jste někdy byli na ranči, na kterém jsou děti, určitě se vám stalo to, co děti všechno vymyslí, když jsou v té koňské přítomnosti. Oni lozí za zadní nohy, pod koněm, mezi předníma nohama, to koně nečekaně drapnou za ohlávku. Kdyby ten kůň nebyl vychovaný a leknul se toho, tu hlavu okamžitě zdvihne a to děcko se nepustí okamžitě, tím pádem jde s tím koněm nahoru a visí za tu ruku. Nebo strkají prsty, něco k tomu koni dávají z dlaně, nedávají si pozor. Ten kůň musí být ošahaný, musí být prostě odolný vůči tady těmhle cirkusovým kouskům, co ti děti vymýšlí kolem něho. Jednoduše ten kůň vůči tomuhle musí být otupělý, musí být v relaxu, musí být submisivní, musí chápat to, že se toho nemusí bát. Takže tohle bylo v rámci Fundamentals Desensitizing. Další věc můžete použít ještě lončku v rámci toho problému, když se kůň bojí o hlavu. Nemusí se ty lončky bát, ta lončka mu neublíží. Musí ten kůň chápat, že nechci ho nikdy, mu nechci ublížit. Nikdy ho nechci zranit. Může být úplně v pohodě. Ať kolem něho dělám cokoliv s rukama. Vidíte, teďka malý problém. Zavolám si ho zpátky. Teď se doli probrala, všimla si, že tady mávám kolem ní rukou. Musím to dotáhnout do konce a vyřešit to a ukázat, že se toho nemusí bát. Že když tady mávám rukama, že to nic neznamená. Nemusí nic dělat, kutka. Tohle byl krásný příklad toho, když ten kůň to začne řešit, jak docílit toho, abyste ho to odnaučili. Takže v rámci Fundamentals Desensitizing, jak toho koně mít odolného vůči tady těmhle všem známkám toho, když ho budete potřebovat ošetřit, když kolem něho pustíte dítě, aby ten kůň byl bezpečný v té práci naší s ním. Mějte se hezky, naschánou.